čtyřka Garmona z Tighty Player Group a Martina Havelková. Zpívá už pouze osmička French Surfer ze stáje Vocetka s Petrem Foretem. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu cena hypodromu vozce na třetí kategorie na 2200 metrů pro tříleté koně odstartován. Po startu jdou do čela dostihu Archibald Flemarona z mějšku French Surfer. Dále potom Beauty Approach, kterou ale Aslan Kardanov trochu brzdí a posílá jí za soupeře, nechce vodit dostih, zatím to není příliš rychlé. V čele dostihu je to ve falešném tempu. Archibald před French Surferem na třetí pozici, pak následuje Flemaron. Na čtvrtou pozici se vnějškem posouvá Kersi, pátá je Koletka, šestá Beauty Approach a pole uzavírá Garmona. Teď už jsou aktéři v nejspodnější části mostecké dráhy, 1600 metrů bude zbývat do cíle dnešní čtvrté položky. Ceny hypodromu Mosta v čele dostihu stále udává nerychlé tempo. Žokej Jiří Palík ze sedla Archibalda na druhou pozici posunul Petr Foret French Surfer a třetí pak následuje favorit Flemaron. Na čtvrté pozici následuje za ním Kersi a v té zadní části pole zbylá trojice ve složení Garmona, Koletka a Beauty Approach. Aktéři vyběhli na protilehlou rovinu, do cíle zbývá 1200 metrů. V čele dostihu se teď Petr Foret se French Surferem posouvá před Archibalda s Jiřím Palíkem. French Surfer jde do čela dostihu, Jiří Palík s Archibaldem na druhé pozici, třetí zůstává v této fázi dostihu Flemaron, ale vedle něj je tam Kersi a je tam i Koletka, to už je zhuštěný, ta zadní část pole za Koletkou, pak Beauty Approach a Garmona. Aktéři teď už jsou na konci protilehlé roviny, do cíle zbývá 800 metrů a French Surfer si vypracovává náskok zhruba 5 délek na své soupeře, které ze druhého místa vede Archibald, třetí je tam stále Flemaron, na čtvrté pozici pak následuje Kersi, na páté je to Koletka, šestá Garmona, sedmá je Beauty Approach. Aktéři už jsou v polovině oblouku před cílovou rovinou a s náskokem 8 délek je v čele dostihu zástupce stáje Vocetka French Surfer s jockeyem Petrem Foretem v sedle a za ním kompaktní šestice soupeřů, která se teď bude snažit zkracovat jeho náskok. Koně točí do cílové roviny posledních 400 metrů do cíle French Surfer ve vedení před Koletkou Kersi a na bariéře útočícím favoritem Flemaronem z nějšku ještě Beauty Approach. Teď už je to ale Koletka, která přebírá vedení razantním zrychlením posledních 300 metrů. Flemaron se dostal na druhou pozici a znějšku pak ještě Beauty Approach na třetí, posledních 200 metrů do cíle. Koletka s Lucí Fialovou je v čele dostihu, snaží se jí přiblížit Beauty Approach, na třetím místě Flemaron, ale Koletka udrží vítězství při své životní premiéře. První start a vítězství, Koletka na druhém místě, Beauty Approach, třetí Flemaron, čtvrtá Garmona a pátá Kersi, to je pořadí v cíli čtvrtého dostihu ceny hypodromu Most. Zatím neoficiálně tedy vítězkou Klisna, která startovala poprvé v kariéře, číslo 6 Koletka a v sedle jestkyně Lucie Fialová. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách, přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů.